Zdravím všechny, kteří se dívají na hru Stardew Valley. Máme tady poslední podzimní den. Já jsem si koupila nějakou sochu. No, takovou hodně ďábelskou. Taky jsem umístím, když je ďábelská. Tak. Jsem dostala zlatou dýni. Tak, tady dám toho strašáka. A zlatou dýni si tady schovám. Tak. Jasně. Schovávám takhle ta jídla. Tak, máme tady dopis. Tak, od Robin máme dřevo. Je krásný den dneska. Máme tady taky psa. Nádhera. No, ale hlavně, co tady máme, je spousta zvířat. Hnědý slepičky tady chovám. Se na prodej vůbec nevyplatí. Jenom na ty vajíčka. V tom kurníku musíte mít radiátor, aby jim tam bylo teplo. Máme novou ještěrku. Tak, ale lezem zase dovnitř. Ještěrky taky snášejí dinosauří vejce, to jsou vlastně dinosauři, malinký. Z těch vajec se dá taky dělat majonéza. A nebo si z nich dají dělat nové ještěrky. Tak. A tentokrát žádný fialový vajíčko nevypadlo. No, tak časem. Tak kolik pak tam máme ještěrek? Jo, takhle ne, takhle. Tak ještě tři. Tady mám bílé slepičky, z bílých vajec, bílé slepičky. I když tady to vypadá na hnědou slepičku.
Musím si zastavit čas, jinak to nestihnu. Jsou pěkný zákeřňáci tohle. A budeme zase sklízet. Oblíbená činnost. Ale ještě tady mám další sadu slepic. Tady, no tady ne, ale nahoře. Tady hele u chatky. Takže taky musíme nejdřív obsloužit. Tady jsou slepice maskované za králíky. Jsou králíčci. A tady jsou černý slípky. Je čarodějnický. Já to udělám opačně, nejdřív budu sklidit skleník, tu plantáž obrovskou, kterou mám kvůli výdělku. První fáze. Tady sleduju stav svých dubů a jejich produktů z nich. Tak a teďko ale vejce ještě dáme takhle a z toho uděláme víno. Tak. Prodáme 816. Výrobky. Aha, ta vlna stojí víc než jeden ten kus hadru. No to je zajímavý, jak to budu prodávat samostatně. Takhle. Mhm. To je dobrý vědět. Si to
to vlastně funguje. A jak to tady vypadá. 564, takže jenom ta vlna, která je obyčejná, tak ta má cenu tady recyklovat na papír, jinak to prodat. To je dobrý vědět, tak takhle. Takhle všechno sem a prodat, tak dělám to špatně, takhle, tak. Takhle teďko schovám, to nepotřebuju. To se může hodit. No a rozklízet. Yeah.
To je celý dnešní výdělek, poslední podzimní výdělek. No já jsem chtěl dát ty stromy taky dolů do spodní řady tadyhle. A na ně dát ty sběrače. A to samý sem. Thank you.
tam zkusím dát tu truhlici. Mám ještě nějakou, jo. Tady dvě.
Já jsem na toho chlápka zase zapomněla. No jo. Když člověk pracuje, tak se vždycky tak do toho ponoří. A mám to. Replika, ta lampa. No jo, jdeme spát, honem, honem. Tak a to byl poslední podzimní den a teď nás čeká zima. Díky za sledování podzimního šílenství a za chvilku začne první zimní den.